aréně nejlépe umístěné dvojice dnešní velké ceny v rámci jubilejního 22. ročníku Českého skokového poháru. Zorganizovali jsme další šestý letošní díl Českého skokového poháru, který prožívá už svou 22. sezónu. Zorganizovali jsme velkou cenu tady v Olomouci v aréně, která hostí mezinárodní meeting, jak je většinou tom spotu v několika jezdeckých disciplínách. Parádní sportovní podívaná jak v základní části, kde se nám představili 30 dvojic, tak potom v samotném finále, kde samozřejmě startovalo top 10 jezdců a koní ze základní části. 10. místo letos tady v Olomouci vybojovala dvojice Barvák Centra Zájezd. Bonny 5 a Václav Studnička. Jirku 2 a Markus.
finále mají z prvního kola Pardubic v pohárové vody. On to zná, otočí se samozřejmě. A tady se velice rád, že toho prvního kola je host Olomoucké velké ceny, pan Jaroslav Jindra. Byl tu s námi včera, dekoruje samozřejmě i elitu letošní Olomoucké velké ceny. Na místě pátém dvojice barvák staje Schneider, Ghost Rider TNC a Jan Štětina. Dostáváme se ke čtvrté pozici na výsledkové listině a tam figuruje východočeská dvojice barvák staje Manon. Holand Tynel a Jiří Skán. Předpěští byl kontrol na místě osmém, dnes poměrně významný hodový přítel, ale vítězství bylo blízko, dnes tady pouze bez medaile na místě čtvrtém. Holand Tynel a Jiří Skán. Dostáváme se k elitní dvojici, takže pánové, prosím, sesedněte a pojďte blíž ke stupňu vítězů. Přijde každý z jiné strany, pokud se nezbývá. Tak, dámy a pánové, třetí místo obsadila dvojice, která zapsala chybu. Základní parkour bezchybné, velmi rychlé finále, ten čas byl 42.81 a reprezentuje stáj Horse Transport. Tašita a Petr Lehnal! Prodí na volantem český host, pan Jaroslav Jindra, společně s ním přichází Richard Bauer, Daria Hrusková a Zdeněk Daněk. Tady stojí další členové sboru, což je Jarmila Měrková a Vítězslav Růzek. Tady stojí Amuda, kvůli Stevardu, přivedli elitní desítku do kolbiště. Jenom co dokončili základní parkour bez trestných bodů a udrželi to i ve finále. Dva velmi zkušení matadoři před let. Na místě druhém dnes Kornec Ninja a Jaroslav Jindra. Jaroslav Jindra, dnes na místě druhé, Jarka Tře, Jardely. Tak, to je okamžik, teď jste si to využít. A ještě jedna důležitá chvilka a důležitá informace. Jelikož Jaroslav Jindra je sice na místě druhém, ale je nejlepší z českých jezdců, nejlepší z jezdců s českou licencí, tak právě tímto umístěním dnešním výkonem si zajistil účast v Super Grand Prix. Bohoci! Kdo zvítězil? Slovenský host, kterému hodně chutná od Lomovská arena. Lomovská arena, Igor Sulak! Dalo by se říct, mládí se pralo, zkušenost zvítězila. Igor Šulek, Jaroslav Jindra na prvním místech, trošku kází věkový průměr stupňu vítězů Petr Dohnal. Každopádně, pánové, velká gratulace. Dámy a pánové, lidi trojka Igor Šulek, Jaroslav Jindra a Petr Dohnal. Ještě jednou velká gratulace. Nejprve pohled do kamery, do fotoaparátu. Teďka k sobě ještě na chvíličku, pánové, to se nejdeme, nebojte se. A to vojdeme, já jsem takový. Pojďme do vody, do protézy, tak můžete. Nezbytný fotopost samozřejmě a teď už lahne seky, které jsou připraveny od společnosti Moje Minasek, tradičního partnera českého skokového poháru. Já teď se pozná, kdo to má, kdy je dostávání na hodině, kdo se kdo je jedna. Jak se pozná zkušenost? Igor Šulek, předtedé, že se přištíme na hodnotu, jak tady zadatky, protože to bylo udělat.
Poděkování patří samozřejmě jezdcům, že vydrželi to horko, koní, jezdkoně, jezdci, celé ekipy kolem nich, a velké poděkování patří týmu na věži, všem, kteří byli v kolbišti, už je z toho opravdu hodně po velkém vedru, a poděkování patří i vám, diváku, že i v tom titulu přišli sem do okolního velké arény. Prostě všem vám dámy a pánové, velké poděkování. Díky. Jsme se sebe, já doufám, pánové ze Skovaly, to už byly židličky. No a vítězná dvojice zavede ostatní vyborované do prvního českého kola. Ještě za ní s kamenou tváří Jaroslav Jindra, Petr Lehnal, Jiří Střival, Jan Štětina, Marek Kus, Martin Šoukal a Václav Kytička.